Ahoj lidi, nabízím vám zde na YouTube sestřih, nebo sestřih ne, jakoby je to celá hra. Celou hru, co jsem hrál na streamu Hunt Showdown. Ta hra trvala necelých 8 minut, je to z důvodu, že Hunt je prostě Hunt a já jsem v tom špatný. Takže tak, byla tam jedna část na konci, kterou jsem musel úplně odendat zvuk, protože jsem tam trochu chytil rage a používal jsem nevhodná slova. Nicméně, jo, díky, že jste na tohle video klikli a užijte si ho. Ahoj. Tak, hele, máš tady mapu. My máme toho většího bose. Dvojka, to je Skrabík, první je Butcher. My máme tu dvojku, jak vidíš tady. No a ty prostě musíš chodit. Dávat pozor na větvičky, které můžou křupat. Pod nohama je to nepříjemný. Vrány, to znamená, že tady jsou lidi někde. Tohle nebylo příjemný, to bylo blízko. Prostě když umřeš, tak se nerespawneš, jo. Já vypnu tu hudbu. Je dobrý furt ADčkovat, protože dřív se ty zbraně kývaly, že si takhle zamířila a ta zbraň ti dělala takhle. Teď ti nedělá takhle, teď je statická a všichni ti dají headshot většinou, když se na chvíli zastavíš. Čekaj, jsem se na zvuky navíc. Slyším čokly někde. Já jsem vždycky úplně posraný, když to hraju sám. Tady ten červený sud přede mnou není úplně příjemný. Já jsem se lek, ty vole, fuj. Tamhle je hajvka. Tady někde jsem slyšel kroky po železe. Kde je klučko? Tamhle před námi. Ale tady někde, jo, tady je. OK. Myslím si, že ty týpci pro něj šli. No, já bych sadil boty, že šli pro to klučko, vole. A že si mě tady vypíkujou, až tam přijdu blíž. A já mám zrovna jednoranou sniperku, ty vole. Ale... Headshot. Slyším někde jeho teammatea. Nechceš vidět potom, že přijdu za ním? Musím počkat, aby ho nezvednul. No tak, vylez po tom žebříku, běž ho oživit, já už tam nejsem. No tak. Nechceš ho jít zvednout? Když jsem tě slyšel někde heknout, já vím, že tady někde seš poblíž. Zase jsem ho slyšel. A? Nic. Frér tam furt leží. Co tady ty? Tady budeme čupět a čekat, co kdo udělá, ne? No ode mě nečekej, že já tam půjdu, vole, že ho půjdu lutnout, vole, mě sejmeš, vole.
Já se ve svých bojích mě frér neobešel, vole. Ty, to je ta větev. Tak ho běž zvednout, ne, do prdele. Jo, a to je tom je hunt prostě. Čekáš na jednom místě, když někoho sejmeš a on to, tak čekáš prostě na jednom místě, dokud se nic nestane. Tamhle leží mrtvý týpek a já jsem slyšel někdy jeho teammate, takže ho určitě zvedat nepůjdu, nepůjdu ani pryč, co tě počkám, co ten frajer udělá. Hele, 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 už ho jde zvedat. Kurva, jsem se netrefil. Ty vole, on se do... Ty p***. Teď ho stihne zvednout do p***, ty vole. Zabil jsem ho zas. Ty vole, jsem si otevřel mapu. Jsou čurky, ty vole. Ono zvedne zas. Co je vedle, viď? Kurva, já taky. Ty mrtvá, čím po mně střílíš, ty vole! Pozor, pan změnil pozici. Teď budu mrtvej. Vole, pak jsem, vole! Mě zabil nějaký Jožo, ty vole!